mi prosím, já vím, že dneska si na akci někde jako u toho Brna, ale jako nevím, kolik tam máte lidí, ale já jich tam mám za tím pár, jo, tak jenom jako... Jo, tak pak mi jenom napiš, jako řekni jenom co, já to nebych věděl, tak děkuju. No, boje.